Potřebuji se zbavit těchto těch věcí. <laughs> Tohle je od Martina, který to poslal do soutěže, takže tím tomu děkuji. Jedná se tady o tenhle ten čip pro napájení 230 V. tady je fáze a enko. Má to hodně velkou svítivost. Určitě si je pamatujete, protože jsem je testoval. A určitě to potřebuje ještě chladič. A tenhle ten zdroj, který nevím přesně kolik dávám, on to psal, já jsem to zase zapomněl, jo, ale je to z 230 na nějaký vyšší napětí. Teď nechci kecat, jo, možná 30 V, ale on nám to možná napíše do komentu. Jo, prosím tě, Martina, jestli, jestli, si to ještě pamatuješ, já jsem to netestoval, ale děkujeme taky. A pak jsou tady tyhle ty kleště, jo, který k tomu taky dávám. Takže tahle ta trojice věcí, bude v soutěži. Soutěž bude ukončena zítra, netradičně v úterý ve 20.00. A losovačka bude krátce, jenom zapnu streamek, odlosujeme, jo, popřejeme výherci a, a bude hotovo. Jo, takže nezapomeňte, já ještě udělám pozvánku na stream na zítřejší. Jo, a kdo se o to přihlásí, kdo bude soutěžit, tak se nezapomeňte přijít, mrknout v 8 večer, bude to rychlovka, jenom odlosujem. A pošleme to pryč. A samozřejmě, hmm, co pak je potřeba napsat do komentáře. Tak, napište tam velkým. Zase velkým, všechno, je to furt stejný. Chci dárečky od Martina. Jo, takhle jak to říkám, pěkně velkým a taky na to, za to napište něco vtipného. Není to podmínkou, ale víte, že já to rád čtu. <laughs> co to vždycky pobavím. Ale když mě tam chodí takový srandovní komentáře, tak to hnedka člověku zlepší Jo, takže ode dneška letí soutěž do zítra do 8, do 20.00. Chci, teď už nevím, co jsem tam říkal, napište to, co jsem tam říkal a zítra si to odlosujeme. Takže čus.